Ahoj, ahoj, tady Groldýr a Martin a vítáme vás u dalšího dílu téhle zběsilé série Battle Block. Tak jdeme, čeká nás tady. Na konci vlastně, v prvním díle jsme skončili tady v tom 1.9. Jdeme tady do toho finálního. Jdeme do finálního kola. Tak. Tam bude něco epického. No jo. Tady ty mříže. Jak jsem vylez? Jsem prostě dobrý. Jo, to bude na čas, dobře. Aha. Ne. Jo. Prostě rychle, kašli na všechno, pojď přeskakujeme to. Jak já jsem to... Nevím, loďka, tam... Aha, to se portovala sem. Dobře. Počkej, můžeš. Je to na čas, jo, takže snaž se to neposedat. Jak máš já. Ve zvyku. Ne! Jo, aha. aha, tam, jo, dobře, už to chápu. už jsem to pochopil i já. A to je co říct. Macha Hitler! On je utopil. Mám klubíčko. Bezva. Máme asi oba dva, ne? Nebo jenom ty? Asi ne, jenom ty. Kde jsem? Aha. Je to na čas, honem. Se snažil, ale... Hitler mě tady zapíš. Aha. Blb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 l
Počkej, kam si dej to? Kam mám jít? Jo, tam nejde už jinam jít. A jdi doleva, jdi doleva. Aha, a jo, máš pravdu, mám pravdu ten chlapec. Počkej, teď mě musíš vytáhnout. Já tě držím, pojď držím tě. Op, dobrý. Ne, do exitu ne. Jo, dobrý, vachat. Vem ten diamant. Dobře, zvládli jsme to. Rychle, čas nám běží, čas nám běží. Au. Tam. Dobře, já musím počkat, než se to... Aha. Zdívej to. Co tady? No nic, no, prostě to zkusím. Aha. Tady. Jo, dobře. Počkej, ale tady je někde... Někde je pod portálek. Kubíčko. Už ho mám. Dobře. Rychle, čas nám běží. Běž. Počkej, rychle, než to... Ha, jsem dám. Beru diamant. Ty vole, já si malem urval uši. Jsem dál. Ty vole, ty mě zabiješ, ty mě zabiješ. Já tady... Zase na tebe. Nečekej, běž, musíš pokračovat. Kašli. Hitler, jo. Ne. A dej. Jdeme větráček. Jdeme dál. No tam nemůžeš, musíš se dostat, ne, nebí mě, co můžeš mě, vole. Zahodil, dobrý. Jau, doprčit. Co dobrý? Jsem prostě boží. Au. Tak určitě. Jau. Jsem tam. Jsem tam. Dělej už nám, jau. Tak aha, tady to... Čak to, já se podnu k tobě, neboj. Nebo ne? Takže tady chvilku počkáme ještě. Dohoří. Teď. Rychle, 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 rychle. Jo. Nestihl jsem. Běž, běž, běž. Zdrhej. Nečekej na, nečekej na mě. Ne. Ne. Jsem tam, jsem tam, jsem tam. Dobře. No však to nestihnem. To máme... Dobře. Tiš jsem to, ty vole. Já jsem lepší, ne, nejsem, ty jsi lepší. No jsme na stejno, dobře. No jo. Famous. Jseš nejlepší, ale já jsem ještě víc nejlepší.
You sure know how to make the best of a confusing and hopeless situation, but boy, this place is quite the enigma, wouldn't you say? I would. Yeah. And you know, a little warning would have been nice. You know, before they threw us headfirst into this gladiatorial, prisony place with its perilous medley of twisted stage productions that shred the silky fabric which weaves together the fragile blanket of sanity that keeps us sane. But you know, whatever. Either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here. We gotta rescue our friends and get back to Mr. Boat. I mean, they'd do the same for you, and adventuring just wouldn't be the same without, I don't know, this guy. Best chef in all the land. Food so stupid delicious, one taste would blow your face through the back of your head. Like bang, splat! And who could forget this quirky fellow? You know, he owns a bat farm back home, and his lifelong dream is to breed a terrifying race of super bats. None of which makes any sense, of course, because he's absolutely terrified of bats. And this lovely lass always tells the best bedtime stories, hands down. Plus, she always smells like chocolate. So that's good. And then there's this guy, and this handsome fellow, and that thing. All your best friends imprisoned. And they don't like it very much because it's bad and horrible. And then there's Hattie, the best friend of all. Why did he stab us in the back and twist the blade? I mean, just this morning he gave everybody flowers and presents, and now he goes out of his way to hurt our feelings? Oh, I think not. You can't fool me. Hattie would never betray us. Betray us. Never! Something fishy's going on here, and I think I don't like it right now at all. It must have something to do with that scary, albeit fashionable, hat. Sure looks evil. I mean, it's glowing red and stuff. Glowy red stuff is always bad. Everybody knows that. So what dangerous treats lie in store as we continue to unravel this treacherous sweater? I don't know. But use caution as you continue your gallant endeavor. Don't like, fail and die and stuff, because it's all up to you now. What? Why did do that? That was scary. Nej, hvad med dig? Ja. Chapter 2. Tak. Jsme prošli to první a druhý. Ne, to jsme byli. Ne. To jsme byli. Dobře. Já jsem si jich, aha, to bylo, já jsem si jich chytl. Nevadí, jdeme. Mám diamant, hedž. Ne, přímo do toho mě to hodilo. Jo, hele, už jsem tady nahoře. Hedž. Ne, už jsem dole zase teda pro změnu. Au. Oh. Pojď, držím tě, pojď. Přehodím tě, hodem. Teď mě musíš chytit. Já nevím, jak to dělá, nevím. Díky! Aha, toast! Toast! Ale nebí mě, ty! Toasty jsou nebezpečný. Aha, na ně. Já jsem v pohodě. Já, ten hajzl mě zabil. Ha. Ty vole, ten želé, bacha. Čeká na tebe. Ne. Kuzíčko jsem nevzal. Oh. Nevzal jí, no. Nevadí. Ačko, tak se mi to líbí. Tak, jako bysme něco jiného měli. Vždycky. Jau, jo, ale dobře. Je z druhé strany. Haha. Ne, proč? Dobře, teď kam? Teďka se podívám tam, to tam není něco. Jo, já se podívám tady pro diamant. Tam je diamant. No berem všechny, no. Tady je klubo. A ne, mi to zabilo, ale musím nahoru. Tam je pro to klubo dojít. Mám ho. Mám ten diamant, víš tam? Kde? Jo, tady. Já jdu pro klubo.
Dík. Predík, to jsem neudělal já. Dobrý. Jaj. Duha, a. Miluju duhy. Vlastně nesnáším duhy, jak Eric Cartman. Taky nesnáší duhy. Protože ho převšude lezej a kusaj ho do prdele. Tady je portíček nějaký, hele. Tam je to portné. Tam. Aha, tam, tak dík. Dík. Ten ten diamant pak, jestli ho zvládneš. A proč to nezvládl ty, ty? To je sebevražedná ten... Ten bum. Šup. Dám. Jsme tam. Špíle paráde. To je prostě boží hra. Taková blbost. Jo. Za 30 korun. Pobaví to úplně. Zase Ačko. Dobře. Zase nám chyběl, ale diamant nám chyběl. Hlavně, že máme klubíčka. Jo, ty nějaký tam nějaký jsou. Klubo, bez vám mám ho, jdeme dolů. Rychle. Momentík, moment. Já měl zaplý tady rádio, možná by to bylo slyšet, YouTube by se to nemuselo líbit. Ježiš, ty jsi zabil. Kaži to třetí. Mám ten diamant. Sám si a na ostatní to svádíš. To je od... Jak to nikdy neděláme? Já to že... Ty jsi zabil. Ne. Ne, počkej, já to nevyskočím, ale teďka už nikdy. Já jsem vyskočil haluzově jednou. Dělej! No jo, už to... Ne! A Hitlera na tebe. Ty jsi... Vy jsem... No! Au! Au, ne! Já jsem teďka myslel, že ovládám to druhýho. Je to prostě jaksi... Jsi tyjo, nějaký namachorovaný. A tak se zašli vykoupat, dobře. Je, já jsem tady, jo. Dobře, hele, já tě musím přehodit, to je prostě... Nebo ty mě, to je jedno. No, bez vám. To je chuj. Ne, sorry. Jo, vidíš, jsi tady. Agent sukní. To musím zabít, on nese náš diamant. Já ho s tím teda s tím mým větrákem moc nezabiju, to je pravda. Je tam ještě dole diamantíček. Co mi to dělají ty koule, ty vole? To ti nějak to... Dává ti to do držky. Zabil jsem ho. Jo, už jsem tady, mám už do toho, do konce. Máme všechno? Počkej. Jo, máme skoro všechno, kromě jednoho diamantu. Tak máme. Jo, jeden chybí, ty logo. No, bezva. Tak, kdyby si šel koupit nějaký ty zbraně případně, jestli máme. Jo, ty mi ještě dlužíš těch 5 klubíček, že? Já nedlužím nic. Hej, jo, já mám 0 klubíček? Jak to, že mám 0 klubíček? Kolik máš ty? Já taky. Jak to, že máš 0? Jak to, že to je možný? Nevím, mám taky 0. Nám to sebralo klubíčka. Pojď si něco vyměnit. Ači ne, já si jdu koupit nějakou já masku. Já si dám ten obličej, pojď, dělej. Ty, ne... Pojď si, já si tu koupit tady nějaký ten hranatý. Ne, já ti dám třeba tady, já ti dám... Ježiši. Ne, pojď si koupit tady zatím toto. Jo. Ne, pojď dobře, tak jdem tradovat, jo, dobře, jdem tradovat.
Dělej, čeká to já tebe. Už jdu, už jdu, už jdu. Hej, dám ti tady... Oči, no, cože? Tak traduj. Ne! Dám ti... Ne, nic ti nedám. A já chci... Dočkej, kde máš tam toho hustýho? Tak co ti můžu, co chceš teda? Ty jsi chtěl po mně... Vydrž? To zajíce, že? Jo, zajdu chci, no. Ale já chci tady to, já chci tady to, oči. Neřví, neřví, v klidu. V klidu. Tady to. Ne, co chceš? Jak dám zpátky toto? To chceš, jo? Aha, dobře. Jak dám zpátky, abych byl na tom menu dalším? Já nevím, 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 já chci ale... Tam to, jak jsem tady to, no to s tím okem, to jedno oko chci. To jedno oko, dobře, tak to ti můžu nabídnout. Takže to ti nabídnu. A co máš? Já se podívám, co máš, ukáž. Jo, jo. A co chci? No ty nic nemáš, jak to, že nic nemáš? Dobře, všechny si utrácel ty klubíčka. Ty si teda, ty fakt nemáš nic pěknýho. No jo. Něco si vem, já chci dát to oko. No to není o tebe vůbec hezké, no ty nemáš nic. Kolik máš diamantů? No žádný, 70. 70, dobře. Ne, nemám 20, jestli myslíš diamanty. Diamanty myslím, no. No, těch mám 20. A počkej, jak můžu dát 30, když mám 20? Snaž se. Snaž se, ukáž se, že to umíš. No vidíš to. Takže to nejde. Ty bys dal i 70. No tak potvrď to zeleným. Nebo zeleným. Já, aby to bylo zelený. Ne. Počkej, ty z toho odešel. Ty počkej, jsi... To značnou. Zase znova ten obchod. Ne, počkej. Dobře. Máš to blbý, cena se ti zvyšuje, tyjo. I am off the ring, já dám třeba tady to za... Ne. Za tady to. Tak. Já chci 30 diamantů za to oko. Potvrď no, to. Ať jak. Něčím potvrdí, já nevím. Ne, zase se, tak se podívej do kláve, čím to ovládáš, ale už tady obchodem trávíme dost dlouho. Nabízím toto a chci, ale já ti zvýším cenu, jestli nebudeš to štvát. Já ti fakt... Hele, jo. A chci prostě po tobě 35 už teďka. Takhle, dělej, teď jak to mám potvrdit, jak to mám potvrdit? Chci už 35. Tak, teď to něčím musíš potvrdit, já nevím. Asi tím, čím jsi vybíral ten předmět, já nevím. Mačkám, nejde. Něco to musí dělat, jo, nějaká klávesa. Mně to takhle funguje. Takže já se udělám do nastavení. No podívej se do nastavení, konečně to napadlo, tyjo. Já až tady na straně čekám. Boží, no vidíš to konečně. Ahahaha, ten je hustý. No paráda. Tak já jsem spokojený. Něco... Jak si vyměním ty zbraně? No v tom. V tom nastavení. A v tom, player, no když... Jo, player setu. No, tady to no, mám. Tak. Takový. Jdeme dál. No a ti něco, počkej, já si musím taky nastavit novej ten. Novej face. Jdeme hrát a... No co to máš? Takový Zoidberg.
Těžký zajímavé. Jo, ty jsi to utratil, ty klubíčka, proto je nemáš. Ty jsi taková svině. Kápazuka. Dělej, kde, počkej, jdeme dál. No jdeme dál, musíme dál, pojď, nezbudeme to zdržovat. Kde to je? Dáme exit? Jo. Konečně. Tak, a teď by se měli tady. No, v pořádku. Tak, jdeme na to. A jsem se obětoval. Manze, co děláš ty podcasu? Tě popoháním, to s tou myslím dobře. Co jsi udělal teďka? Ne, co jsi udělal, ale... Hohoho, ten můj pajáček je fakt hlučný. Ten můj pajáček je fakt hlučný. Prči. Kde jsem? Ty jsi vocas. Sám si. A na ostatní to svádíš. Jsem vám. Já taky ječ. A vem ten diamant. A proč jsem nevzal ty? Protože jsem ho netrefil. A já jdu teda... Au. Já jdu proč? Já jdu pro tady ten druhej. Ne, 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 ty jsem to posral. Ne, neposral. Proč jeho posral, tak. Aha, posral. A, neposral. Tak. Jsem tam. Tady všechno práci dělám já. Hele, tady je nějaká mrcha. Jsi parkant. A to bylo omylem! Tak jo. A já to zkusím, tak když tam hodím ten lepík, tak já na něj můžu pak stoupnout, hele. Že to je dobrý, to je dobrý. No tak se předveď. Aha, to můžeš s tím vyskákat? No, amatére. Tak to je dobrý s tím. To prdelky, já nevím co mám dělat. Hele. Ty lahavou nejeden. Ten tvůj, mi s tím neříčí už. Ale lepíci jsou dobrý. Yes, sir. Ty lepíci jsou hodně dobrý, ty jsou dobré kvalitní, ty logo. Ty střílej, ty logo. To si nechám, to se mi líbí. A ty hlavně ty máš Zoidberga, ty jo. Tak, jdeme dál. Tady je hned, kde to je? No, tam je diamant. Uhni! Ne. Co tady budem dělat, co? Co tady... Teď ti budu po palici skáču. Jo, to ježiš, to je zběsila akce. Ty krásno. Dobrý, u mě v pohodě, čau, jedu. Hele, přeskoč tam ty s těma tvýma. Hoď si tam ten tvůj ten. Dobrý, nemusíš, já jsem to vyřešil za tebe. Hop. Ha, tady stopí na ten ten, dělej. Stopí tady na ten ten. Hop, to dobrý, to je super, to je dobrá věc. Je, no dík. Ty jsi mě zabil, ty čupko. Vyhuštím do občana. Aha, počkej, já se musím zohnout. To je jedno už, teď už to je jedno. Hop. Počkej, musíme skočit tady na ten, aby to bouchlo. Ne, já si jdu pro lodičku zatím. Blam, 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 blam. Blam, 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 blam.
Ty hade. Nebo co? Vezraj! Jdi do prda! Aha, Hitler. Jsem ho vyřešil. Kam jdeš? Pohoda. Ty hady, já teďka nemůžu jít. Zmizí na to někdy? Ne. Běž tím do řiči. Do prdelky. No, teď jsme v řiči oba dva. Uni. Dobrý už tak. No ty vole, tady to. Tady to je samo o sobě těžký, ještě že s takým tatarem jako ty tady to tu misi udělat. Dobře, jsem se rozpál, dobrý, běž dovnitř. Tak, super. Ten klíč, co se nám chybělo? Nic? Tak ještě 4, ano, a tam to bych nechal zase na příště. Jo, jo, určitě. Ty vole. Hele, pojď to nějak vyřešit, jo. Počkej, já vím jak. Dáme tam ty dancy přesně. Jo, počkej, ne, napadlo mi něco, uspěme to, no, přesně tak. No tak to bylo první věc, co mě napadla. Ty jsi žvejte. To je dobrá věcička. Není. Hele, tam je to. Tak se jeď. My se tam dostaneme. Ale. Jedu. Počkej, já tě potlačím. Ne. Já vím jak. No, hop, hop. Oh my god. Počkej, tady přivolejeme. No. Tak, musí čekat jenom na tebe. Proč? A jak tam teď dostanem fére, když mě tady bych taky zabíjel? Počkej, ty tam tři, já tě vyhodím, tak? Jo. Hop. Dělej. Hop. Dělej, než to. Je. Tak teď se ukáž. Vypni to teď. Dobrý. Jo, co to je? Hop. Hop. Dívej se, jak to dávám, ty úplně. Jo, ale tady jsem toho... Hitlera... Klubíčko tady je. Tady je klubíčko. No, teď jsem u tebe, tady v nějakým... Vlastně klubíčko. Nevzal přes, jsem co, tam střípil, tam teleportoval se k tobě. Jsi úplně na blbém místě. Mám ho. Super, jdeme dál. Jak jsem ti pomohl to překonat. Pomůžu ti. Jo, dobrý, dívej se, mi to funguje jako to. Hopla, hop. Ještě nahoru možná? Nahoře ještě ne. Jo, dobrý. Super. Máme všecko, teď máme snad poprvé všecko. Paráda.
Hele. Very, very good. Super. Tak co, ještě, nebo konec? No, ještě tady doděláme ty tři. Dobré. Dobrýš. Je, já si vždycky pojďte, to je paníčka. Prostě videa. Koukej na profíka, jo. Jelej, pojď, drží. Ježiš, ty jsi amatér. Jsem profík. Ty tvoje blbý lepky tady akorát zamrazí, ty vole. Jelej, držím ti. Že se za tebou zavřu. Ty blbečku, víš co, tak víš dobře. Zoberka nikdy neotlačí. Ah! Ale počkej, jak se dostaneme tam za to? Musíš to odbouchnout, jo, ty to odbouchni, boj, ty to odbouchni. Nech toho. Jako si jak malej, ty. Počkej, já se zabiju, objevím se u tebe snad. Tak, teď pojď sem. Já budu tady stát, ty půjdeš... Tak se zabij. Zabij se. Když tady rozkáčeš, ty jo, tak... No. Vidíš to? A pojď zpátky. Vymyslel jsem to dobře, no. A, já jsem to vymyslel dobře. Protože, protože já to tady vymýšlím. Já jdu k tobě. Co to bylo? Já se dolů, jestli tam něco není. Ano. Ty hajt, hajt, hajt. Ty jsi odtud. Já ho zabiju. Ale prdíme. Ne, proč jsem přišel o ten diamant? A proč jsem furt tady u tebe? Ne, to zabilo. Mám ho. Máš ho? Dobře. Nejsi tak marnej, jak se zdá. Co děláme tady? Ale musíme vzít ten klobouk. Ale, aha. Mě to ukázalo plus 10 toho klobouku. Ty jsi ho chytl, jo? No tak, no, jo, se tady. Aha, já neměl ten vrtulí. Tu vrtulí teda. Ten diamant, ne, tam napravo je tam diamant. Jo, vidím. Ale to bez toho nedám. Kašlu na něj, jdu pro klubíčko. Ne, potřebuji klubíčko, diamant. Diamant prdím, jdu pro klubíčko. Ale já to tady přitlačím svým tím. Co děláš? Jsi zabil s... Prdele. Já jdu zatím... Nejdu, nevadí. To nejde, tam se nedá dostat. Pro klubíčko, jak se dostaneš pro to klubíčko? Pojď to vymyslet. Co? Ještě tam přehodím, pojď. Přeskoč na druhou. Určitě tady si to někde vypne, určitě, vydrž. Myslíš, že jo? Ne. Pojď tam přehodím, to by mohlo fungovat, když to přehodím, tak to půjde. No jo, nebo tak, no. Přeběhním přeze mě. Ježišmarja. Ne, nech mi to. Dej mi to, já jsem pojď, našel. Pojď, no pojď tě přehodím, šup. Přehod na to, dělej, pojď. A mi to vrátíš. Pojď, dělej, ale to funguje, pojď. Ale ty vole, musíš ty si to... Hodíš. Já tě vyhodím vždycky, když tam jdeš ty sám. Dobrý, máme ho. A vrať mi to. Ale buď rád, že máš klubíčko. Zlatý klobouk. To je zlatý klobouk. To se počítá oběma, ale... No ale já jsem ho našel.
Jestli jsi nabral tak málo diamantů, ty. Jak já? Jsi špatný. Jdeme ve dvou, ne? Ale neuspěchy, ne, hele bacha, tady nějaká divoká veverka křížená s jelenem. Dělej, teď tam můžeš skočit. Ne, ne, ne. Půjde. Co vyvádíš? Počkej, počkej, na to chodím. Aha. A počkej, jak se, jo, tam je nějaký portál. Přes nějaký portál. Zkus to proběhnout, jestli tam... A počkej, co je tady? Co je tady? Tady je diamant. Ale bacha, je tam ta nasraná... Počkej, co děláš? Schoď to, dělej, schoď to. Dobrý. Bezva. No, pust to. Nebo, jo, ty můžeš jít teďka, dobrý. Dobrý. Ne. Já když spadnu tady... Jo, dobrý, já jsem v pohodě. No, myslím, že dobrý. A tady nemáme jít? Jo, tady je diamant, dívej se. Musíš od bochu teď ty bedny tam nahoře. Já vím, no. Dělej. Já budu volat lodičku. Jsi tím přehodil. Já si můžu přehodit, když tady ty vole, ty jsi neschopný úplně. Tyši nahoře. A když tady od bochu ty říkám. Jo, tam, dobře. A hlavně, že se topíš. Já se topím rád. Neháš mě ty! Počkej, já volám tu lodí. No, ne! Já tady zůstal! Starej se! Jeď dál, jeď dál, tam bylo to asi. Bylo no, přes ten portál. Když jsi tam skočil, ten je to, tak to nemělo cenu. Prostě jsi to posadal. Jsi to posadal. Bčko, budu to jsem Bčko, ty jsi to Bčko v tom týmu, já jsem to Ačko. Jo jo. Dobrý, dívej, to jde. No. Bez tebe tam jsem. Já jsem to asi podělal. Víš, s těma lepíkama tvěma do řidi, nebo tě tady střískám na hromadu. Já hele, tady je ten... Otáhni to, otáhni to. Běž po něm, jo, rychle. Běž po něm, dělej. Zabij ho, zabij ho. Zabij ho. Jo, takhle je do toho šel za tvrdo, jo. Dobře. A co když to odbouchneme tady do toho? Aha, jo, to... Dobře. Jsme tady. Ale dál. Jsme tady, čekáme na tebe a... Tam je kubičko, tam je kubičko, tam je kubičko. Vidím, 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 vidím. Tam vyhodím. Mám ho. Jsem dobrý. Takže jsi byl poprvé užitečný. Ty jo, poprvé, já jsem pokaždé užitečný a řekni, že ne. Běž, neboj se. Dobrý. Tak já jdu, dobře, tak já jdu. Já ti budu věřit, jo, já ti věřím. Já ti věřím, já ti věřím. Ale jestli chceš, tak se dělej sám, jo. A neser mě. Hop! Aaaaaaah! Aaaaaaah!
A mě to dost přelídá. Já ne, pomož mi, kamaráde. Jo, tady je taky portíšek, dívej se. Ne, ne, ty jsi ale kus hňupá, ty jsi ale kus hňupá. Macha C4. C4. To je debil. To je debil. Yeah. A počkej, a jo, dobře. Mám ho. Dobře. Tě musím přehodit, počkej, ne, tady jdeme dobře, pojď. Jak ti chytneš teďka, ale. Začí tady, já ti tady otevřu. Jo, otevří. Dobrý, jo, paráda. Počkej, tě vás přehodím. Pojď. Zase ti musím přehodit. Dobrý, zase otevří. Jo, jo. To je ono. Tam je ten, počkej, běž na ten diamant, běž na ten diamant. Dobrý, máš ho. No ale musel jsem umřít. To nevadí. Pust? No, pustím. Ale blbé, blbé chvíli. Teď? Říkal jsi teď. A... Vydrž, já ti řeknu zase. Dobře. Teď? Dobře. Teď já zabiju. Ne, au. Ne. Au. No nezabiješ tím. Au, ty proč nebiješ? Zadělej to no, to je noný. Paráda. Pojď tam lepíka někam. Najednou se ti hodí, víš? Nekece, já hodil tam. Ne, to, čo, nechoď, nechoď tam, nechoď do cíle, nechoď do cíle. Hoď tady lepíka nad nás ještě. Počkej, ne, dobrý, mám to. A jdeme do cíle. Lepík je dobrý, víš? Hoď tam lepíka. No, na něco, jo. Na něco, jo. Jo, hoď tam lepíka, na jedno jsou ti dobrý. Tak. A i to ještě. No. A na druhý díl myslím, že to je stačí a... Určitě, tak jo, tak... to na příště. Děkujeme za sledování, dejte like, určitě. Dejte odběr, komentujte. No. Tak jo, mějte se, čau. Mějte se, ahoj, ahoj.